závod Mílářů ovládl Tomáš Jaša, tak jaké bude hodnocení? No, já mám hroznou radost, že konečně jsem se dostal zase zpátky na tu špičku a těším se potom na letní sezonu, na příští sezonu, že snad už to konečně bude zase běhat. Vy jste v tom potom prvním kole nebyl úplně na těch čelních příčkách, tak jaké bylo to druhé kolo a kde jste nakonec stáhl ten náskok soupeřů? Tak já jsem to první kolo šel úmyslně trošku pomaleji, protože jsem nevěděl po té dlouhé závodní pauze, jak mi to sedne a jak budu reagovat na to ostřejší tempo, protože přece jenom teď běhám jenom objemovou přípravu a tempa dá se říct vůbec, takže první kolo jsem zvolil pomaleji a pak jsem se to snažil dotahovat. Ten závěr Daniel Kotyza vám dýchal na záda, cítil jste ho nebo jste si byli jistý, že už to zvládnete? Ne, já jsem ho cítil moc a hlavně vím, že v závěru na rozdíl ode mě může být velice rychlej, takže snažil jsem se to stupňovat a poslední 400 jít úplně naplno a zkusit to zlomit. Pokud se nepletu, tak váš poslední crossový titul se datuje k roku 2010, byl to ještě titul juniorský, tak jaký je návrat na trůn? No, říkám, mám velkou radost a doufám, že teď už budu mít trošku lepší podmínky k tomu trénování a chtěl bych pokračovat a dostat se i mezi ty vytrvalce. Děkuju moc a veliká gratulace. Taky děkuju.